Takže zdravím lidi, vítá vás Tmelfonzo.cz na můj první historický let's play na hru Metin 2. Nacházíme se na serveru Vamos Metin 2, je to francouzský privátní server, na kterém jsou poměrně rychlé expy, jsou docela levný začárka a různé věci. Akorát, že některé ty věci jsou taky trochu divný, že třeba potřebujete na vylepšení věci, na jedné věci nejmenované, nebo jmenované je to tohle brnění, které je pak od 107 na +9, akorát, že to chce na koncu na +9 marihuanu. Tak to si nedělám srandu, to je pravda. Takže toto jenom tak zkouším a můžu zkusit dát náhon. Nevím, jak to dám, protože jsem přece jenom maurák. S mentalem by to šlo možná líp, ale to je na druhém účet, tam se mě nechce. Jo, poměrně to jde dobře. A je rychle to XP. Ne, Garde Infernal, ne. Tak tohle dávat nebudu. Jaj, los, drhat. Jinak Garde Infernal jsou strašně silní mobové, takže se nedivte, když mě to zabije, protože je to vážně hrůza proti ním bojovat. Já nemám zase tak dobré PVM věci, já mám jenom takové takový trochu blbý, protože já tady mám průkaz 49, tady to mám docela dobrý, jakž tak, tady to má takový pošahaný úplně. Jinak tady jsem asi jediná věc, co se mi povedla, tak byl ten jedák, akorát, že v tom je inteligence místo síly, že to je pro mou hlavní postavu, je to Sura, BP, neboli magické zbraně, takže bych byl rád, kdyby možná půjdu pak na toho Suru, ale na to se možná nedostane, protože na Suru jsem 107 a budu hlavně vydělávám na Varovi. A chci být už co nejdřív level 90, protože se těším, až budu mít nějaké ty nové věci. Třeba náhrdelník od 90, helm od 90, to už jsem nachystal helm od 41, z které jsou výkové. Pak štít je od 120, ten už budu mít taky pak nachystaný u Sury. Dělá se to ze štítu od levelu 61. Jinak tady ten server je poměrně lehký na to, i pro začátečníka, jenom tady trochu dělají problémy to přeložení, protože je to takový trošku divný, protože je to tady tak, je to francouzsky a já jsem se francouzsky neučil a to nebudu ani možná. Mohli ho udělat aspoň anglicky. Okay. Co bude hodit, to pak budu prodávat. Já bych se mohl být všem, co si myslí, že bych dával náhony, tak náhony teď dávat nebudu. Protože mě to tady hned zabije. Protože to bojové zuření je taková blbost, že rychlí to sice rychlost všeho, útoku a všech těch blbostí, akorát, že je to pak neodolný jako hovado a pak to hned zabije. A jinak je to dobrý kouzlo. Rychlost útoku a pohybu plus, to je luxusní. Jinak moje rychlost pohybu je 378. Není to cheat, je to normálně využitý kámen spěchu a elík a bojové zuření. Neboli berserk. Jinak, tahle postava byla mojí první, akorát, že jsem za ní přestal hrát. Že už mě to Zavara nebavilo, chtěl jsem tohle účet někomu dát, tak
nikdo se nenašel, tak jsem to začal hrát znova a už mě to začalo bavit a hrál jsem za suru. A teď mě to zase killilo, protože tady ty Guardian Infernal bere jak něco. To bere třeba 10 na ranu. Což je trošku hodně. Oproti tomu, že mám já jenom 40 nebo kolik. 41. Takže možná se půjdem podívat tady do nějaké mapky jinak. Možná by se tady dala... Je tady switchbot. A pro ty, kdo neví, co to je, tak to je... Switchbot je taková... Teď toto, bonus switcher. Je to věc, do které prostě dáte... dáte prostě nějakou věc, kterou chcete protočit, dáte tam bonusy, nakoupíte si začárka, sem si nastavíte, co tam chcete, jako první bonus třeba, já nevím co, průměrnou škodu a sem si nastavíte, kolik chcete. A to dáte sem a zmáčknete switcher. A až to bude, tak to automaticky bude protáčet ty bonusy za vás, abyste se vy s tím nemuseli s těma začárkama píplat. Takže stačí nakoupit takových 400 začárek a už mám tam a i víc, možná já mám osobně 10 000 začárek někde, ale tady se to dá na to, aby se dali, ta průmka by byla vysoká, nebo nějaký ty bonusy na PvP, a to je úplně jedno. Takže bonus switchbot už jsem ukázal, ale pro ty, kdo by s tím nemohl zacházet, tak ať mi když tak napíšou tady do PM, kdo to bude hrát. Tak buď to budu asi budu na tomhle barovi, protože tady chci být co nejdřív 90, abych mohl mít jednu luxusní zbraň od 90. Ale mě napadlo, že bych mohl tady na tento metin vydat nějakou sérii, ale jako první mě napadlo udělat si tady na tomhle metinu, kdo by ho nepochopil, takže bych ho to třeba naučil úplně zadarmo, prostě, že by se mohl naučit, jak třeba udělat, třeba jak se používá ten switchbot, to taky potom ukážu. Ale to ukážu až za chvíli, protože teď nemám zrovna co protáčet, až si našetřím. Začárka tady máme, jmenuje se to objekt enchant a pak si ukážeme třeba na nějaké blbosti, co bych tam mohl dát, třeba já nevím, můžeme něco zkusit, nějakou úplně blbost, že, a ukážeme, jak se to dělá. Dáš se dostaneme na level 90. Takže a tyhle věci sbírám kvůli tomu, že já z toho pak dělám šperky od 90 a jsou, já chci mít pro každou postavu, některý na PvP a některý na PvM, to je plus 0. Tenhle plus 0 a já beru nám ty plus 9, protože to tady padá, to jsou nebeský slzy a padá to plus 9 a plus 0 tady. A padají tady různý elixíry, ale jsou úplně na nic, protože já mám tento automatický elík. Zvíře si můžu koupit úplně zadarmo. A musí se něco takhle. Dá se tady letět tady na Gryffindorovi, to potom taky ukážu. Já jsem si tady zapomněl tu pečeť obří, kde jsou všechny zvířata ukázaná. A tam pomocí toho se to najdou. Měl by to zvládnout úplnej dement. Protože toto je ten nejlehčí server, se mi zdá, že jaký jsem kdy hrál, teda kromě Metin The Lost Islands, tam jsem byl za 3 dny 200, dokonce 2 jsem měl, 208 a jinak, ani jsem neměl moc dobrý věc, já jsem měl ve všem jenom příšery, protože tam byly ty požehnané věci hodně drahý. Takže jsem tam pak přestal trochu hrát a hodně velkou hodnotu tam měli červená psací pera, ale dost ometin The Lost Islands. Jsme na serveru Vamos, totiž. No, tak 80. Dobře, ti mohlo stačit toho expení. Teď jsem ukázal ten switchbot. Nějaké blbosti třeba.
co by se jako mohlo ten switchbot, třeba ukážeme si to, jak se to dělá s tou promkou. Skočíme si pro tady k tomuto Marchand Darmes, nevím to přečíst, tak tady je úplňkový meč. Promka, proměnná škoda 1. A dělá se to takhle. Dá se to sem a dá se tak, tady je už proměnná škoda nastavená. Takže dáme třeba 15. Tak. A byla tam, já to radši ukážu ještě jednou, bude tam takových 25. Cože? Omlouvám se, že to je tak blbě, protože já jsem tam chtěla nějakou menší, aby to nezabralo za stolí. Ale jinak to samo protáčí, takže to je docela výhoda pro ty, kterým se to nechce jak úplným tiditům, že furt musí to přenášet a takový, tak se ten switchbot úplně je pro ně luxusní. Já ten úplňkový meč teďka vyhodím. Já jsem to chtěl jenom ukázat. A pak se tady dá ještě... Jo, ještě jsem chtěl ukázat tohle. Tady je ta Aneu Monsters Fun. A tady se prostě vezme. Tady je prostě zadarmo. Tady třeba, to je příšera, dinosaurus. Toto jsou sobové, obyčejný lev, prase, vlk. A pak je tady halloweenský kůň, bílej lev a griffin. Třeba griffina můžu ukázat. Takhle. To seš. What the fuck? Lítající zvíře. No tak to je hustý. Toto je jeden z mých oblíbených metinů teď. Protože tady ten griffin a různý takový. A je to jinak úplně dobrý, protože tady někdy bývá ožralec, teda opilec, passantivere. Za ním se prostě jde a tady je třeba tady tohle, tady to úplně poslední, tady to Powers Secondaries a tady si můžete dát hodnost, kombo, umění jazyka, proměnu, vůdcovství, přivolání koně a ještě něco. To můžete dát na max. Úplně level 1, třeba když si dám tohle, tak a ono mě to když na hodnost, tak mě to hned dá na tuhle. Na toho Roy. Já ji nemám nahranou, mám taky takhle udělanou, protože se mi to nechtělo nahrávat. A mám teďka, myslím, že max hodnost 20 000, je tady maximální hodnost. Jinak kdo by to chtěl dělat sám, tak možná by musel zajít někam, nevím, do nějaké mapy, prostě kterou by dobře znal. Protože já tenhle metin ještě moc neznám, takže by to mohlo být docela složitý. Jinak, tady ještě tady to Armoredu Roy, je brnění, který se vždycky, jak uběhnou 3 levely, tak to můžete vylepšit. Takhle, si jich nakoupím víc. Určitě takhle, plus 1 je, bylo to od 80, teď to bude od 83. Teď od 86. A o nic víc se to neleskne, jenom to má větší obranu. Na plus 8, když jsem se podíval, tady mám totiž nějaký ty, já tady mám něco, co nějaký ty blbosti, co vyhazovali ostatní. Já si tady vezmu, já mám tady tuto blbost, pak tady je Metin GM, to je meč, který, meč GM, to je meč pro každý druh, já jsem si ho už trošku udělal trošku lepší, prostě jsou tam kameny plus 7 a tady mám svoje tak na půl PvP brnění. Jinak tady tento meč se zvyšuje každý level, ten od jakýho to je. A tak, protože to je normálně zabiják modrých draků, to je třeba jestli někdo zná nějaký jiný metin, třeba Ofík, tak jestli někdo zná třeba Ofík, hrál třeba Ofík, tak pozná, že tohle je to samé jak Siriusák.
akorát, že já se ho můžu nasadit. A to je, on je +7 a já ho má. A já jsem to. A já jsem 86. Nemůžu si ho jako, neměl bych si ho jako moc nasadit, ale můžu. Divný. Takže můžu zkusit ještě na +8. Takže při mým štěstí to zase ruplo. Takže teď půjdu zpátky od té mapy, jak jsme byli předtím, neboli Map King level 90. Je to Map Exp Suit Map King 90+. A tady se dá docela dobře vydělávat, protože tady ti mobové přidávají docela hodně a docela dost tady padají ty jangy na zem. Tak to se hodí hlavně tomu, kdo tady začíná třeba. Tak se dostane třeba do Paucho Dungeonu třeba a tam vydělá, když tam bude XP třeba ze 40 na třeba z 50, to je ze 40 tam XP já, z 50, když tam bude XP třeba na tu 70, tak, nebo na 60, tak si tam vydělá takových 200 milionů a za to si sice moc věcí nekoupí, ale aspoň něco. Já to šlu hlavně kvůli tomu Yangům, protože já si chci ukázat, jak se to dá, že je to +7 a já to mám na +8 a budu to ještě myslím, že moc mít a aspoň to tak vždycky vychází. Že oni tady mají nějak trošku, tento server je takový trochu divnej, se mně zdá, že je takový, že je to tady trošku takový, že hned v začátku jsou kouzla na P, hned jak se jde k učitelům ve vlu 5, tak je to hned na Pčku. A to by zase tak nevadilo, akorát vám něco ukážu, jak vypadá válečník, když normálně stojí, tak takhle. To je úplně, on má normálně stát a mít takhle dopředu pěstí, ale tady je to takový divný, že to mají, že mají tady udělaný jinak. Což se mi tady tohle moc nelíbí, tady jinak ten server je luxusní. Moc lidí zde není, takže se moc nelaguje ani nic. Já půjdu někam dál. Prostě se to moc nelaguje, je to docela rychlej server, ale pak už je to tady trošku takový, ti zombici už jsou docela silní a to. A nejlepší podle mě je, když se tady prostě udělá nějaký ten vyšší level a taková ta 100, 107. Já jsem tady exportoval do 107 se surem. Jsem byl na mapě od těch vyšších levelů třeba 110 a 130, ale to vůbec nic nedává. A to jsou to strašně silné potvory, tam už jsou třeba příšery z červeného lesa, ale jsou to třeba 160 a takový. Takže a nic nedávají, ale berou jak něco. Dávají strašně málo expo, ale berou jak něco. Je to takový, se zdá divný, protože by to měli brát teda málo, když je to taková hnusná potvora. Takže, no. Takže když udělám třeba, když se tady různý tady jsou, je to prostě dobrý metin, ale já nevím, jak to vysvětlit, proč je dobrý. Prostě se mi líbí, že je to docela rychlý, je moc Čechů tady není, takže nikdo nebude buzerovat a prostě pak už je to tady. Pak je tady plno těch Francouzů, ale ti zase tak nevadí, že ti vůbec nepíšou do PMK nic. Prostě jenom někteří vyzývají na souboj úplný sráče, to se mi nelíbí. To je jediná věc, kterou tohle můžu těmto hráčům vytknout, protože oni vyzývají třeba někoho, jako třeba já, má full PVM jedák a on mě vyzve třeba 150, co má luxusní věci na PvPčko. Takže je to trošku takový, někteří ti jsou tady sráči, ale moc jich tady není. Za chvilku vylepšovat ten meč, co jsem teďka ukazoval, ten, co je teďka od té 87. Já už ho vlastně můžu mít tady tak.
má to 16 šanci na kritik, myslím, že to bude mít 20 nebo 19 na plus 9, a nebo 18, já nevím, já jsem měl akorát Siriusák, ale z toho jsem dělal match GM od 107, který je PvP pro mě, podle mě, ale já z toho to budu dělat taky tu čepel, co se dělá z toho potom od stovky, takže a dotestám krunku lepší, než dej do toho jedáku. Jedák nechám pro suru a budu mít obou ručku, obou varů. Já mám totiž aj mentál, ale ten nevím ještě. Protože já mám 2 účty, takže je to docela takový. Takže já si nikdy nezapamatuju, kde mám věci. Takže musím třeba prolézt všechny postavy, nebo si to zapamatuju. Musím třeba prolézt všechny postavy na všech účtech, až třeba ta poslední má ty věci úplně u sebe. Jinak Yangy jsou tady taky docela dobře, dropuji drop na ně, takže tento server ode mě má 5 z 5 hvězdiček a uvidíme se za chvíli.